Posloucháte dopolední vysílání Českého rozhlasu Sever. U nás ve studiu je jako host Tereza Najberková, která je hlavní metodičkou jazykové školy Skřivánek. My si dnes budeme povídat o novoročních předsevzetích a mezi ně patří i učení se jazyka. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste se mi svěřila, že máte i mnoho let praxe, přímo že jste učila. Pozorovala vy jste třeba na těch svých žácích, že si dali za cíl naučit se jazyk jako novoroční předsevzetí? Já musím říct, že ze z mojí zkušenosti za stolik studentů to nebývá. Jako za stolik jich není. Protože dost často. Prostě není to spojený, myslím si, úplně s novým rokem, ale často jsem se s tím setkávala i během roku, v průběhu roku, kdy přišli v podstatě ale se stejnou myšlenkou. Já jsem se teď rozhodnul, prostě teď už to musím někam dál posunout. A nebývalo to spojený s novým rokem. Nicméně z jazykových škol ti, co učí, tak jsou zvyklí, že takoví studenti jsou. A přichází do těch jazykových škol úplně stejným způsobem, jako přichází do těch posiloven a kupují si permanentky. Kdo, kdo to bývá? Bývají to mladší, starší, ti, co už nějaký jazyk umí, nebo ti, kteří teprve začínají. Z mojí zkušenosti musím říct, že mladší generace se to úplně netýká. No Jednak to jazykové vzdělávání v Čechách už přece jenom bych řekla, že je na lepší úrovni, že přece jenom i střední školy připravují své studenty dostatečně. Mladí lidé cestují do zahraničí, často už kolem těch 17, 18, 19 let, dost často se dávají takové ty prostory mezi vysokou školou a střední. Takže ta generace, která se to podle mě týká nejvíc, tak já bych odhadovala 40, 40 a výše, kdy si začínám uvědomovat, že vlastně ten jazyk potřebuju, že bez něho neseženu dobrou práci a nebo třeba tu práci, kterou chci. Jsou nějaké takové typické chyby, které ti lidé, kteří si řeknou tak a teď se naučím jazyk, které dělají, které opakují? Hmm. Uh, já to hrozně ráda přirovnávám k hubnutí, protože já mám pocit, že asi kdybychom tady měli výživového poradce, tak bych se s ním shodla na spoustě, uh, spoust, spoust, spoustě bodů. Takže v první řadě uh, to je stanovování z jakých nedosažitelných cílů. To znamená, uh, já zhubnu prostě 20 kilo, příští rok zhubnu 20 kilo, tak stejným způsobem se setkáváme s tím, příští rok se naučím italsky, nebo naučím se anglicky. Jo. To je cíl, který není úplně jasný, zřejmý, a no, tak myslím, že je všem asi jasný, nebo jestli někdo z vás si takový cíl v minulosti dal, tak tleskám, jestli jste toho splnili. Ale pokud ne, tak to bylo možná tím, že ten cíl byl moc vysoko a byl, byl moc vágně definovaný. Takže jak by to mělo vypadat? No, začít pomalu začít pomalu a začít uh, opravdu s malým cílem. Mm -hmm. Dobře, takže my si o tom ještě povíme po písničce. Sedíme ve studiu Českého rozhlasu, se mnou je tady hlavní metodička jazykové školy Skřivánek a povídáme si o novoročních předsevzetích a o tom, jak se správně učit jazyk. Dotkli jsme se chyb, které lidi často dělají. Bývá to tím, že si chtějí najednou ukousnout celý krajíc a nepostupují postupně. Tak jedna z takových celkem zřejmých chyb. Když si nastavím takhle vysoký cíl, tak potom dost často se začínám trestat za to, že ho neplním. Jo, takže se uzavírám do takového kruhu frustrace, kdy já, bych, já vím, že bych se ten jazyk jako měla učit, teď jsem si stanovila ten, ten cíl, že jo, příští rok, no ale ve čtvrtek mám cvičení, v pátek prostě vezu děti sem, v sobotu máme prostě tady oslavu, v neděli musím, já nevím co, a takhle to jde dál a dál a Ježíš já do toho mám dělat ten jazyk, teď si to vyčítám, že ho nedělám a teď se začnu točit v tom kruhu frustrace. Ono to vlastně vede k tomu, že člověk to vzdá, protože ty nepříjemné pocity převažují. Hmm, přesně tak, přesně tak. A já bych řekla, netrestejte se, pokud se chcete učit cizí jazyk, tak já si myslím, že je to, je to krásný, je to zábavný, otevírá to spoustu dalších dveří. A berte to tak, že je to zábava, že je to, um, něco, že to, že je to něco nového, že skutečně já věřím tomu, že uh, kolik jazyků mluvíš, tolik rád si člověkem a je škoda potom se trestat za to, že prostě ještě jsem třeba tu angličtinu nebo němčinu uh, nedostal, nedostala tam, kam chci, uh, prostě... Ten princip, který jste popsala, tak ten vlastně rodí ty věčné začátečníky. Máte vy pro ně nějaký recept nebo nějakou radu, která by jim pomohla překlenout takovéto nejhorší období? No, to, to je naprosto přes, to je naprosto, to jste popsá, naprosto přesně. Věčný začátečník bych řekla, že je věčné téma pro metodiky, obecně pro jazykové školy, obecně pro lektory. Co vlastně s takovým věčným začátečníkem? Já myslím, že v první řadě je potřeba si vyjasnit tu motivaci. Jestli skutečně ten jazyk se chci naučit, jestli skutečně tomu chci ten čas obětovat, protože a, a, jako, nebo jestli na to ten čas nemám, tak se do toho radši nepouštět. Jo? Takže, takže by jasně, já bych řekla, když už začít, u věčného začátečníka, když už začít, tak začít. A co nějaký systém odměn? My jsme se bavili o tom, že ten člověk se trestá za to, že neplní tu svoji představu o tom, jak by to mělo vypadat. Může se i sám sebe vlastně motivovat? No, určitě, to je uh, samozřejmě mnohem lepší mechanismus, a my se, uh, my to víme i ze školství, nebo i, i s výchovou dětí se doporučuje, že jo, netrestat, ale spíš pozitivně motivovat. Takže určitě v každém případě se odměňovat za to, když ty cíle plním, protože říkám nastavovat si ty cíle malé. Takže třeba takovým prvním cílem nemusí, nemusí třeba na začátku toho roku být, já se naučím německy, ale může to být třeba, já zjistím, jakou mám jazykovou úroveň v té Němčině, já se nechám otestovat. A to může být vlastně opět první krok. Že vlastně zjistím, jak na tom jsem, a na základě toho se rozhodnu posunout dál. O dalších typech, jak na to, si povíme za chvilinku. Posloucháte dopolední Express Českého rozhlasu Sever. Se mnou ve studiu tu je Tereza Najberková, hlavní metodička jazykové školy Skřivánek. A radíme vám, jak se naučit, nejenom učit, ale jak se naučit cizí jazyk. Tak Terezo, máte nějaké typy nebo nějaké pomůcky, co opravdu pomůže těm většiným začátečníkům? <laughs> věčným začátečníkům pomůže uh, hlavně lektor. Já bych řekla, lektor, který funguje nejen no jako někdo, kdo předává tu odbornou znalost, ale kdo je zároveň koučem, takže kdo poradí a pomůže. A právě spoustu, nebo takhle, každý lektor má v zásobě těch triků a typů strašně moc. Já pokud bych měla zmínit nějaké, já jsem, my jsme se tady bavili o pozitivním odměňování, o motivaci. Například dnes už samozřejmě se dá všechno dělat online, takže pokud používáte mobilní aplikace, tak se dá stáhnout například aplikace, které vás budou tímto způsobem odměňovat. Takže já používám například aplikaci Habitica, se to jmenuje Habitica. A to je aplikace, kde já si nastavím cíle, které já chci plnit v ten den. Může to být třeba jít cvičit na 10 minut nebo e, víc schody, nebo to může být naučit se pět slovíček, e, nebo vypít 2 litry vody denně. E, můžou, můžou to být prostě různorodé cíle a já si pak e, vždycky, když si kliknu, že jsem to splnila, tak mi to přidá body a můžu si tímto způsobem třeba stavět domeček a tak. E, I pokud nepoužíváte aplikace, tak ten princip je stejný. Netrestat se, ale spíš mít dobrý pocit ze sebe, že jsem nějak začal, a nemusí to být velké kroky, můžou to být malé. Hodněkrát jsem slyšela: Dojel jsem na ty slovíčka. Já nevím, jak se jich mám naučit 50 denně. No, já to teda taky nevím, ale vy byste to vědět třeba mohla. <laughs> já jsem uh, zrovna s chodou okolností slyšela o nějaké převratné metodě. Přiznám se, že ještě jsem nic o ní nečetla, nicméně se šíří momentálně hradce. a nějaký lektor tvrdí, že naučí 50 slovíček za hodinu. Není to reálné a není to reálné ani z vědeckého hlediska. Z těch výzkumů, co plyne, tak je to, že třeba za lekci by lektor neměl naučit více než desetových slovíček, protože i když vy se je naučíte během té hodiny, tak si je prostě nezapamatujete. To znají asi všichni, kdo z jazyka dělali někdy nějakou zkoušku ve škole, že jeden den se jich 50 naučí, druhý den si jich 35 pamatují a třetí den už neví ani jedno. Přesně tak, na to vlastně, abyste ty slovíčka dostali do dlouhodobé paměti. Ono v té krátkodobé tam je jako dostanete, jo. No, skutečně se jako třeba těch 50 našrotíte, ale teď je otázka, jako jak je dostat do té dlouhodobé paměti. To je jedna věc. A jak se je vůbec naučit používat aktivně, jo. Uh, takže to jsou, to jsou další dvě takový úskalí. Tak zkuste poradit, jak je dostat do té dlouhodobé paměti. No, recyklovat. Recyklovat, recyklovat. E, to znamená používat je znovu a znovu. Z každé slovíčko zase platí e, princip, princip deseti. Každé slovíčko by člověk měl alespoň desetkrát e, vidět a ideálně si ho zkusit i říct, ideálně i zkusit tu výslovnost, ideálně, naprosto ideálně ho použít ve větě, což je samozřejmě jako náročnější. No ale v každém případě se k těm slovíčkům systematicky vracet. Nás už trošinku tlačí čas, ale téma je to zajímavé, tak já doufám, že se k tomu ještě někdy spolu vrátíme. Děkuji vám za návštěvu a přeju všem i posluchačům pěkný den.